Zhruba 20 seniorů se scházejí v akvadromu v Mostě, aby naplnili myšlenku akce Přeplaveme svůj La Manche. Jde o akci, kterou už třetím rokem pořádá nadace Charty 77 a sdružení Senzační seniori. V Mostě se poprvé přidalo sdružení AMA, společnost onkologických pacientů. Znamená to, že prostě se budeme snažit naplavat co nejvíc kilometrů. Je to během celého února, ale my dneska v Mostě máme tady svůj La Manche. Dlouhodobá akce má několik sdružení, která shromažďují data, proto zatím není k dispozici přesný počet účastníků a kilometrů. Prezenční listiny mají různé seniorské organizace, ale k dnešnímu dni určitě vím, že už se naplavalo 1130 bazénů. To je v součtu téměř 30 kilometrů a další seniory k akci přivedla Helena Houšková. Myšlenka je úžasná a když jsem se o tom poprvé dozvěděla, tak mě to strašně nadchlo a já jsem řekla, do toho musíme jít. Jsem hrozně ráda, že se to tady chytlo. Už jsme o tom věděli v loni, ale nějak jsme to časově nestíhali. S určitým pobavením sledovali snahu seniorů dva mladí muži. Když jsme jim řekli, oč jde, tuto aktivitu symbolicky podpořili. Věnoval jsem to, co jsem uplaval, to je 10 bazénů 250 metrů. Každá jako tahle dobročinná činnost je fajn a nikomu to nic neudělá, když ty bazény věnuje tady v uvozovkách nějaký nadaci. Uplaval jsem 40 bazénů, věnoval jsem je tý nadaci, no a určitě je to dobrá věc, jo, tak to takhle. Nikdy člověk neví, co v životě může jako potkat. Akci Přeplaveme svůj La Manche podpořila i dálková a zimní plavkyně Lucie Lejšová, které se v roce 2014 podařilo přeplavat Gibraltarskou úžinu. Její pokus byl 25 km dlouhý a trval celkem 6 hodin a 40 minut. Lucie je teprve čtvrtou českou ženou, které se přeplavba povedla. Seniory plánuje v akci podpořit besedou v nejbližších týdnech.